Dnes vychází dlouho očekávané slovenské GTAčko Vivat Slovakia. Teda vychází jen zatím v Early Accessu. A to znamená co? Že vývojářům nějaké ty mouchy odpustíme, protože stále není hotová. Připrav se na autentickou tamnější atmosféru ze zlatých 90. A to rovnou v hlavním městě Bratislava. Takže na tebe čeká mix komančů, mafošů a skorumpovaného systému. A když už jsme u té Bratislavy, poslouchej dobře, 10 km čtverečných virtuální Bratislavy. Očekávej plně slovenské rozhraní, no a perfektní slovenský dubbing. Zavri si už tu hubu. Dále očekávej 20 příběhových misí. Mise jsou totiž založeny na skutečných událostech. Připrav se taky na solidní dubové káry. A co je nejvíc cool, do hry do budoucna přijde i možnost mít čtyřnohého kamaráda. Pokud máš pod polštářem drobný odzoubkové víly, tak seš za vodou. Protože na podporu tohoto slovenského projektu plus přístup do Early Accessu ti bude stačit necelých 30 €. Protože pokud se chceš kouknout do virtuální Bratislavy, nezapomeň, že je to tady. Dnes vychází